když se Honza zastaví u Nikol zase. Tvůj Honza tě podvádí, Adel. Jsou fotky, důkaz, jestli chceš vědět víc, napiš mi. Dělejte, pošlete je. My je chceme vidět. Lidi, já mu to řekl takhle. On může být vůbec Honza rád, že se mnou je. Protože já jsem Honzíkovi dala druhou šanci. Tam je Max Green. Ne, svatý Dendy tady je. Kámo, když nemáte rádi Adelu, tak si ji nevšimejte, ne? A říká ze Sandy, že on zachodí s nějakou Nikol, není moc Sanda. Jako... Ale lidi, já kdyby jsem chtěla, to vím od jeho kolegyně, já kdyby jsem chtěla, tak můžu být i s Honzou v práci. Lidi, já vám to řeknu, co mi tady ten chlapeček udělal. Jo. Takže před 3 rokama v České Lípě já jsem měla seznamku Bado, jo. A on se se mnou domluvil rande. No tak já čekám na tom rande. 2 hodiny mě tam nechal frajer čekat. Nedorazil na tu schůzku. Ignoroval moje zprávy a doma piu, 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 piu na PlayStationu a chlastal. Jo? Takže já už jsem mohla před 3 rokama být s Honzou. Před 3 rokama. A to byla to taková náhoda, protože my jsme v té době s panem D už měli jakože problémy ve vztahu. Já jsem si založila Badučko, ale lidi, že jsme se prý s Honzou seznámili na Twitteru, na Tinderu, viď? Což není pravda, což taky potom, až tam budu pracovat extra, vysvětlím, ale to je jedno, to je něco jiného. No a pan D mi vlezl do telefonu a našel tam zprávy s Honzou. Takže tím pádem odstartovala naše hádka, náš rozchod. No a Honza byl tak hodnej, že v jednu ráno za mnou pršelo jako prase a on za mnou přijel do Prahy a byli jsme spolu.